Tak čau, já jsem Honza Tvrdík a dneska bych vám chtěl říct něco o JSON schématu. Tak na začátek bych se z vás rád zeptal, kdo z vás někdy aspoň slyšel o JSON schématu a tuší, co to je a k čemu to je. No, to je tak sotva třetina, ok. A kdo z vás používá JSON schéma někde na produkci? Ok, tak to už není vůbec nikdo, tak 5% pro záznam. Tak takhle nějak to JSON schéma vypadá. Jo, JSON schéma je JSON, který popisuje, jak má vypadat nějaký jiný JSON. Jo. Můžete si všimnout těch vyznačených oranžových slov, který nějak jako popisujou tak jsou taky klíčový slova, který říkají, jak to má vypadat, a pak mají nějaké hodnoty, které to nějak upřesňují. No, že například type je object. No, takže to, co to popisuje, bude nějaký objekt. No, pak to říká, asi tam budou nějaký properties, nějaký first name, last name, to budou nějaký řetězce, pak tam může být nějaký věk, což je nějaký číslo a musí být alespoň 13. No, a pak říká, že properties first name a last name jsou povinný. No, takhle nějak to vypadá. Když začnete s JSON schématem pracovat, tak hnedka na začátku narazíte na dva zásadní problémy. Takže já bych hnedka na začátku ty dva zásadní problémy vám chtěl vyřešit, aby jsme se potom mohli bavit seriózně. Takže první problém JSON schématu je, že je psaný v JSONu. Jo. Což má zásadní problém, že JSON nebyl navržený proto, aby ho psali lidi. Jo. Pro začátek tam musíte furt psát ty uvozovky a závorky a vůbec nejhorší je, že tam nemůžete psát komentáře. No, takhle nějak to vypadá. Prostě je spousta debilního psaní. Naštěstí to má poměrně jednoduché řešení. Psát JSON schémata v Neonu. Jo. Čímž byl zásadní problém číslo jedna zcela vyřešen. Jo, vypadá to podobně, akorát je tam prostě všechny ty blbosti, co tam vás tam vadily. Uvozovky, jo, věci, komentáře můžete psát, je to krásný. Umí to jak ty inline zápisy, tak ty blokový zápisy, ten Neon. Takže funguje tam to krásně, to jsou pěkně kompatibilní. Druhý problém je, že když se o tom JSON schématu rozhodnete něco naučit, tak vás napadne jít na ten stránku jsonschema.org a tam si o tom něco dozvědět. Jo? Ještě nedávno ta stránka vypadala takhle a byla úplně nepoužitelná. Asi měsíc zpátky je redesignovali a vypadá takhle. A je pořád jako nepoužitelná na to, abyste se z ní dozvěděli, jak se to JSON schéma používá. Jo? Takže trik je nepoužívat tuhle stránku, ale používat stránku, která má tady tohle zvíře, podle toho poznáte. Vidíte zvíře, vidíte, že jste dobře. Jo, ta stránka se jmenuje Understanding JSON Schema. Má URL, která se nedá zapamatovat, takže si musíte googlit ten string. To URL je tak dlouhý, že se tam nevejde na ten slide, protože je tam Understanding JSON Schema. Je to, kde je vysvětlený, jako kde se můžete naučit, jak to JSON schema funguje. Jo, takže teď tady máme nějakou úvodní sekci pro začátečníky, nějaký ty základní validátory, který ten JSON schéma má a jak se ty základní věci v tom teda dají validovat. Takže první věc, která se určitě hodí, je validovat typy. Jo, JSON schéma podporuje všechny standardní typy, který podporuje JSON a navíc přidává typ integer. Jo, abyste mohli validovat, říct, že to má být jako celočíselný číslo. Jo, takže dám například type number, projde tím celý číslo, projde tím desetinný číslo, neprojde tím řetězec. Kromě toho ten type constraint podporuje uniony, to znamená, že vy tam můžete dát místo jednoho typu, můžete tam dát pole a říct, že to má být řetězec nebo číslo. Ale že asi boolean neprojde, číslo projde, řetězec projde. Jasný. Tak jak se validují čísla? No, řeknete, že to je number, nebo že to je type integer, podle toho, jestli chcete povolit desetinný nebo nechcete povolit desetinný čísly, pak můžete nastavit nějakou range, jo, můžete nastavit, jestli je to exkluziv nebo inkluziv, prostě nastavíte jako ten interval klasický matematický a podle toho vám projdou nebo neprojdou různý čísla. What? Jo, další věc, která jde nastavit, je, že to může, je tam validátor nebo constraint multiple of a můžete říct, že ty čísla musí být násobek nějakého jiného čísla. O, takže třeba 16 a 128 jsou násobky 16 a ty ostatní věci nejsou. Jasné. Jak se validují řetězce?
můžete omezit maximální délku, můžete omezit minimální délku a můžete tam dát nějaký regulár. Ten regulár je jedna z věcí, která není úplně jakoby 100% portabilní napříč jakoby různýma implementacemi JSON schématu. A je to kvůli tomu, že typicky prostě ten standard moc neříká, jak ten pattern má fungovat, jo. Takže typicky v PHP implementacích se používá nativní, že jo, prec match, jo, v JavaScriptových se používají typicky ty nativní JavaScriptové reguláry. No, takže když tam napíšete, takže tohle je jako jedna z věcí, která není úplně dobře přenositelná napříč jazykama. Ale takový ty základní reguláry, jako třeba tohleto, když chcete říct, že tam můžou být jenom alfanumerický znaky, jo, tak to bude fungovat všude, protože také základní reguláry jsou naštěstí portabilní docela dobře. Jo, další věc, co můžete nastavit a se hodí docela hodně, takže můžete uvést constraint formát, který podporuje věci jako e-mail, datum a čas a takový nějaký věci. Jo, je to vlastně také jako dál by si říct zkrátka na regulár, jo, ale zrovna e-mail, regulár na e-mail je jako byste v životě nenapsali, že jo. Takže takhle. Jak se validují objekty? JSON schéma provedlo takové trochu kontroverzní rozhodnutí, a to je, že všechny property jsou by default nepovinný. A nejenom to, když uvedete property, která jakoby není v tom schématu specifikovaná, tak to nevadí. Že líbo, když tam jsou nějaké property navíc, tak je to taky OK. No, takže jak se to validuje? Řekněte tady object, definujete properties a nastavíte nějaký ty subschémata pro ty jednotlivý properties. Jo? Takže vidíte, že i prázdný objekt projde tímhle s tím schématem a je to proto, že prostě ty properties jsou by default nepovinný. Jo? Když ale už uvedete no například ten age a dáte tam null, tak už to neprojde, protože to schéma říká, že když už tam ta age properties je, tak to musí být číslo. Jo? Na tom třetím schématu se asi můžete všimnout, že tam na konci je nějaký OK true, což je property, která není definovaná v tom schématu, ale zase jo, to, ta standardní implementace říká, že prostě když tam jsou property navíc, tak to nevadí. Jo, a teď jak se to jde nějak to standardní chování změnit, můžete tam uvidí se required, kde dáte pole těch property, které jsou povinný, takže když řeknete, že name a age jsou povinný, tak už to prázdný, ten prázdný objekt neprojde. Další věc, co můžete říct, můžete nastavit additional properties na false, to znamená, že řeknete, že ty properties, které nejsou explicitně uvedený pod tím klíčem properties, tak je to špatně, že tam nesmí být žádný navíc. Kromě toho, že tam můžete dát false, tak to additional properties může být taky objekt, který definuje jako další podschéma a vy můžete říct, že ty properties, který nejsou explicitně uvedený mezi těma properties pod tím properties klíčem, tak musí splňovat to schéma pod tím additional properties. O, takže já můžu říct, že tam můžou být libovolný property navíc, ale musí to být všechno booliny. O, takže OK je true je boolean, takže to projde zase. Jo, kromě toho, že vy můžete jakoby ty property vyjmenovat jménem, jako třeba name, age a tak dále, tak můžete použít pattern properties. Jo, takže typický příklad je, že třeba máte takový objekt, kde ten klíč je nějaký číslo krát další číslo, může to být nějaký rozměry jakoby obrázku. Jo, takže vy můžete říct pattern properties, takže vy a vlastně říkáte, že pokud je tam nějaká property, která není explicitně uvedená v tom properties, tak jako druhý fallback si to zkusí hledat v tom pattern properties, jestli tam náhodou pro ně není definovaný pattern. Ale když tam je pro ně definovaný pattern, jo, tak to zase musí splnit ty pravidla, které jsou pod tím definované. Takže asi na to. Je tam nějaký číslo, krát, nějaký další číslo a ta hodnota musí být prostě nějaký řetězec, který má tvar jako URL. Teď, jak se validujou položky pole? Takže zase řeknete type array, dáte tam items a zase po to items dáte jo, ty pravidla, které musí platit pro ty položky pole. Jo, takže řeknete, musí to být čísla, jo, zase ve výchozím tam není žádný požadavek na to, aby to pole bylo neprázdný, takže prázdný pole je v pohodě, jo, ale když dáte pole, kde tam bude číslo a řetězec, tak to se neprojde, samý čísla projdou, jasný. Docela užitečná věc je validace enumu, kde prostě dáte enum, dáte vyjmenujete tam ty hodnoty nemusí být obecně stejného typu. A prostě to, buď tam ta hodnota je v tom enumu, nebo není, a proto to projde, nebo projde. Tak, to jsme si projeli ty úplný základy. A teď si podíváme na to, jak vlastně
i ta specifikace JSONská postavená, z čeho všeho se to skládá, jak se to dá různě rozšířovat a tak. Takže JSON schéma nebo ty stavební bloky, ze kterých se to celý skládá, jsou schémata, constrainy, keywordy a metadata. A teď si je postupně projdeme, jak se co to vlastně všechno je. Jo. Takže schéma je nějaký objekt, jo, to je to, o čem jsme se toho bavili. Schéma je nějaký objekt, který říká, jak nějaká jiná JSONová hodnota má vypadat. Jo. Nejjednodušší JSON schéma je takovýhle prázdný objekt. Nic to nevynucuje, nic to nezakazuje, je to vlastně docela zbytečný, jo, ale tohle je prostě nejjednodušší schéma, který můžete mít. Takový nějaký standardní schéma vypadá takhle, to je to, co jsme tam měli někdy na začátku. A co je podstatný je, že to vevnitř, pod tím properties, tak ty hodnoty jsou zase schémata. Jo. To znamená, že ty schémata se nořejí do sebe. No, takže tam x schémat, který se různě takhle skládají. Jasně, jo, taková hierarchická struktura. Takže to JSON schéma je nějaký objekt, a co je podstatný, a co tady z toho ještě není vidět, ale dostaneme se k tomu za chvíli, že každý to JSON schéma má unikátní identifikátor pomocí nějakého URI. No, co se nám bude hodit, až budeme pak odkazovat na ty schémata. Tak, druhá část, ze kterého se celý ten systém validační skládá, jsou constrainy, nebo nějaké pravidla, které omezují, co tam může a co tam nemůže být. Každý ten constraint definuje seznam typů, který umí zpracovat. A ta specifikace jasně říká, že pokud ten constraint jako dostane typ, který nedokáže zpracovat, jako není to ten jeho supported type, tak musí vrátit true. Co to reálně znamená? Máme takovýhle jednoduchý schéma, říkáme, že to je nějaký celý číslo, který musí být násobek 7. Jo, 21 je násobek 7, takže to projde, 22 neprojde a not a number neprojde. Ale kdybychom tam nedali ten constraint type integer a dali tam jenom to multiple of, tak 21 projde, protože je násobek 7, 22 neprojde, protože není násobkem 7, ale not a number projde, protože řetězec není podporovaný typ toho multiple of constrainu. Jo, takže na to je potřeba dávat si trochu pozor, že v podstatě bez toho, abyste omezili ty typy, tak ty constrainy vám jako nemusí vůbec fungovat. Jasně. Tak to neprojde. Je to jakoby typově přesný. Jsou různý, jakože jsou implementace v PHPčku, které umožňují zapnout nějaký jakoby jiný mod toho, jak se to vyhodnocuje. Nějaký coercion mod, v podstatě taky ten konverzní mod. A v tom modu by to prošlo, ale standardně podle specifikace by to projít nemělo. No tady projde, ale tady projde, protože tady projdou libovolný řetězce. Jo, a to jsem možná nepochopil. Jo, tady jako záleží na tom typu skutečně ty hodnoty. To znamená, že jako tady projde úplně libovolný řetězec, protože řetězec není, stejně tady projde libovolný objekt, libovolný pole. Jo, všechno, co není podporovaný tím multiple of. Ale jinak jako, jinak prostě, kdyby to bylo ten předchozí věc, tak tady by to jako neprošlo. Jasně. Tak, teď se dostáváme k třetímu stavebnímu bloku a to jsou nějaký klíčové slova, který ten systém jakoby zná. První klíčové slovo je schéma. A můžete si všimnout, že ty klíčové slova začínají dolarem. Kromě jednoho, protože to mají bordel, ale většinou začínají dolarem. Jo. A to schéma právě určuje jakoby schéma, vůči kterému je to naše schéma napsaný. Jo, je to jakoby metaschéma toho našeho schématu. To znamená, typicky ten standard definuje právě nějakou jako tu standardní sadu těch validátorů a k těm validátorům právě má, jako dodává i to metaschéma. Kde mimo jiné, počkej, jo, vlastně my to tady máme hnedka ukázaný. Jo, tohle je výcud z toho metaschématu. Jo, to znamená, když skutečně půjdete na tu URL, tak se dostanete na metaschéma, který vypadá, je dlouhý, ale mimo jiné obsahuje takové věci jako schéma musí být nějaký objekt, to má nějaký property. Jedna z těch property, který schéma může mít, je multiple of. Když to má to multiple of, tak to musí být number. Jo? A musí mít minimum 0. A ještě je to exkluziv minimum, takže to musí být ostře větší než 0. Z čeho si třeba můžete jenom z tohohle všimnout, že to multiple of je definovaný jako number. Jo? Takže tam, že multiple of nemusí být jenom 7, ale mohlo být třeba multiple of 7,5.
opět, že to schéma, to metaschéma toho našeho schématu jasně říká, že multiple of je number. Druhý klíčový slovo, to je právě to, co není prefixovaný dolarem, i když je na to nějaký issue založený, že by taky mělo být teda prefixovaný dolarem, ale nějak není pořád. Tak to je ID. A ID určuje jakoby identifikátor toho našeho schématu. Jo, každý to schéma, jo, jak tam máte to hlavní velký schéma a pak vevnitř nějaký ty malinký schémata a ty vevnitř můžou být ještě další menší schémata, že jo, ten strom schémat. Tak každý to schémat má nějaký URI, který to schéma jednoznačně identifikuje, abyste se na něj mohli odkázat. A to základní URI se vlastně stanoví tak, že se tam dá ta ID property, kde řekneme, že to třeba naše schéma je nějaký example, komu jmenu schéma, somno foo. Jo? Stejně tak, když se podíváme do toho metaschématu, který je standardně dodávaný jako v rámci té specifikace, tak si můžete všimnout, že úplně na začátku je napsaný, toto schéma je, jo, JSON schéma, orglomeno schéma a metaschématem toho schématu je JSON schéma, orglomeno schéma. Jo, to znamená to schéma, že jo, je metaschématem samo sebe. Že jo, ono je to JSON schéma, popisuje, jak mají vypadat JSON schémata. Tak tohle je jakoby ta rekurze popsaná. A třetí klíčový slovo, který je jakoby ten základ toho, jak skládat a kombinovat ty schémata dohromady napříč různýma souborama, abyste nemuseli furt definovat ty struktury znova, tak je ref. A ref vám umožňuje v podstatě includnout si na libovolné místo nějaký jiný schéma. A includnete ho právě tak, že dáte ref a dáte tam ten identifikátor toho schématu. Jo. Takže můžete, čekaj, co je tam ještě? Jo, ještě důležitý pravidlo je, že to URL v tom refu se vždycky resolvuje vůči tomu URI toho celého schématu, znamená vůči tomu URI, který je definovaný tím IDčkem. Jo, takže tady máme nějaký ref foo JSON, což pokud by tam bylo uvedený nahoře ještě ID, tak by se to foo JSON resolvnulo vůči tomu URI toho celého schématu. A načte se tam vlastně to lokální schéma. Já tady mám někde příklad. Jo. Co je podstatná věc, aby to inkludování schémat bylo jako fakt užitečný, a nemuseli jste to rozdělit na milion souborů. Takže vy můžete jakoby zaměřit něco přesně než jenom jeden soubor. A používá se k tomu standard, který se jmenuje JSON Pointer. A JSON Pointer popisuje, jak popsat cestu v rámci JSONu. Jo, takže tady mám například definoval nějaký, úplně na tom top levelu mám nějaký klíč definitions, kde jsem si zadefinoval nějaký pomocný schéma foo a řekl jsem si, že to je nějaký integer, který je větší nebo roven 0. Jo, pak jsem řekl, že je nějaký objekt, ten objekt má property hello, jo, a to hello se validuje stejně jako, jo, a tady tenhle ten divný string, to je právě to JSON schéma. Tady tenhle ten hash, to je skutečně normálně, jo, jak jsem říkal, že to je URI, to je normálně jakoby fragment v URI. Jo, to znamená, že to JSON pointer je vlastně část, která používá jakoby tu fragmentovou část toho URI prostoru. Jo, a pak je tam normálně popsaná ta cesta, to znamená tady nějaký definitions, jasně, jdeme od zhora, definitions, foo, jo, a vlastně se to normálně jako kdyby se to nahradilo. Jo, až na to, že se to úplně takhle jako nahradit nedá, protože ty reference můžou být rekurzivní. To znamená, že ty schémata můžou popisovat rekurzivní struktury. Jo, takže například můžete říct, máte type object, má property foo a to foo se validuje stejně jako celý ten, jo, root object. Jako když dáte tam jenom ten hash, jo, tak ono se to vlastně resolvne jako root toho celého schématu. Jo, takže prázdný schéma projde, protože ta property foo není povinná. Když tam bude ta property foo, tak ta property foo musí obsahovat zase objekt, protože to je tam ten type object, a může obsahovat další foo a další foo v sobě a tak dále. Jo, ale už nemůže žádný z těch foo obsahovat třeba to číslo. Jo, protože je tam napsaný, že to musí být object. Tak a poslední taková drobnost, kterou ještě ten standard zná, a která je, no, není úplně prostě důležitá, no. Takže tam jsou ještě definuje to nějaký metadata, to jsou to nějaký tři takový další klíčový slova, jakoby title, description a default, který v podstatě mají jenom informativní hodnotu. Jo, dá se to použít třeba na generování nějaký dokumentace nebo na něco takového, ale jako nemají žádný vliv na ten výsledek toho validátoru. Tak. Teď se dostáváme k další části, a to je jak skládat ty schémata dohromady.
Jo, teď jsme tady viděli nějaký ten ref, což je jakoby include. Jo, a teď bychom chtěli udělat ještě nějaký jako logický operace mezi těma schématy a dělat nějaký složitější kompozice. Tak, zná to čtyři jakoby klíčový slova na to, je to all of, one of, any of a not. All of uspěje, že jo, nebo vrátí true, pokud všechny ty podschémata pod ním projdou. One of, pokud právě jedno pod ním projde, any of, pokud alespoň jedno pod ním projde, a not, pokud to schéma pod ním neprojde. Jo, takže můžete například seskládat takovýhle jednoduchý triviální schéma, říkáte, že tomuhle schématu vyhoví libovolná hodnota, která je řetězec nebo číslo, ale už ne celé číslo. Jo, je to jasný. All of, any of, string, number, not, integer. Jo, takže když to celý grupne, tak tomu vlastně vyhoví libovolný řetězec nebo libovolný desetinný číslo. A já jsem si vlastně vzal number, ale zakázal jsem integery. Jo, třeba ten all of konkrétně se hodně používá jakoby pattern, když v podstatě dědíte od nějaký struktury a chcete tam jako přidat víc properties. Jako v PHPčku byste prostě podědili třídu, přidali tam nějaký properties a kdybyste to stejně chtěli udělat jako zvalidovanou strukturou, tak tam, to jak se to typicky implementuje v JSON schématu, že máte nějakou tu common JSON, což tam někde máte nějaké ty vaše klasické definice, co se opakujou, tam máte pod klíčem person nějakou strukturu, která popisuje osobu a vy pak řeknete, že tady tomu vyhoví all of, takže to musí být ten person, ale navíc ještě musí být nějaký property navíc. Jo, a takhle můžete, tak to je typický use case. All of se nejčastěji používá na to, že rozšíříte nějakou existující referenci. Teď, jak to implementovat v PHPčku? V PHPčku jsou na to dvě knihovny. První z nich je Just in Rainbow / JSON schema. Je to ta knihovna, kterou používají úplně, ale úplně všichni. Když najdete jinou implementaci JSON schématu, tak na 99% vevnitř používá tu odstup těch, možná jenom wrapper nad tím. Je to napsaný hnusně, byla kdysi strašně pomalá, poslední dvě verze na tom docela zaprasovaly, že vy jako odstranili ty jako největší mega chyby návrhu, co tam byly, takže už teďka je jenom pomalá. Jo, poslední, docela na tom začali trošku pracovat, takže jako už to není tak tragický, jak to bývalo. Jo. Poslední verze 4 jsem takhle zjistil, že vyšla před pár dnama. Vyšla 4 verze, která zase trochu říkala, že tam něco zoptimalizovali, ale moc to nevypadá. Pak ale existuje jiná knihovna. Je to knihovna, kterou nikdo nezná. Když já jsem ji objevil, tak měla 0 hvězdiček a 0 watcherů. Jo. Tak knihovna nemá stable verzi, nepoužívá ji vůbec nikdo. Ale, a to bych zdůraznil, ta knihovna je pěkně napsaná. A protože jsem ji optimalizoval já, jo, já jsem to nepsal, já jsem tam jenom poslal nějaký pull requesty. Ale je prostě, jo, je tak 2x, 3x, v určitých případech víckrát rychlejší než ta klasická knihovna. A hlavně vypadá fakt pěkně. Co je jako problém, jako samozřejmě, že used by nobody, no stable version, totally unsupported. Jo, mám přesně. Je to velmi dobře testováno, jo, ten týpek přesně a tam uží. Jo. Tak, teď se dostaneme nějak jako za hranice toho jenom stručně, jo. Jako o tom, co se s tím dá dělat jakoby dál. A co jsme třeba my dělali, tak je preprocessing. Jo, o co jde? Jde o to, že to JSON schéma by default má ty properties, které jsou optional by default. Jo, a nám se to nelíbilo. Tak jsme řekli, napíšeme takovou jednoduchoučkou funkci, která to celý projde, že jo, a všude tam doplní ty required na všechny ty property. A pak jsme řekli, ale přes jsem nějaký povolený, tak jsme ještě vymysleli option validátor, že jo, a když tam napíšete, že optional age, jak by bylo to úvodní schéma, a on řekne, vezme, všechny jsou povinný kromě tohohle a vygeneruje tam jakoby tu required věc. Jo, tak to je jedna věc, která se dá jakoby dělat, že prostě je to jednoduchý JSON, takže můžete si na to napsat jednoduchý preprocesor, který tam prostě něco upraví, jo. Další věc, která tam jde dělat, že to JSON schéma jakoby by design nekonečně rozšířitelný, že si můžete jako přidávat furt vlastní constrainy. Jo, že to prostě, to vždycky je to nějaký objekt, to constrain má nějaký název, ale můžete si jich přidat, kolik chcete, těch vlastních. Jo, takže třeba bychom jiný řešení, jak by se ten náš problém dal implementovat, by bylo napsat si optional constrain, který by to nějak taky podporoval. Jo. Na co je to JSON schéma hodně dobrý?
je validace API požadavků a odpovědí. Jo, protože stejně, že vy potřebujete nějak to API zdokumentovat. Aby to někdo mohl naimplementovat, tak prostě to musí mít dokumentaci. Kde musí být napsaný, jaký hodnoty to akceptuje, jaký tam jsou typy, co je povinný a co je nepovinný. A když to napíšete a zjistíte, a správně to sformátujete, tak zjistíte, že jste vlastně napsali JSON schéma. A když to JSON schéma máte, tak si říkáte, no, my jsme to nemuseli úplně vyhodit, jo. Co když jsme to tím taky rovnou validovali, ty odpovědi a ty vstupy. Jo, a zároveň si říkáte, no, už jsem taky napsal, tak bych z toho taky mohl vygenerovat tu dokumentaci. Jo. Takže to jsou věci, které si s tím dají dělat. O tom by si dal postavit další samostatná přednáška, jenom jak to přesně používat na ty API věci. Co je taková zajímavá alternativa, která se objevila asi tak v posledních 14 dnech, je, že Hrach byl na firemním super hackathonu a napsal tam vlastní validátor, který vypadá hodně podobně jako JSON schéma. Ta architektura je taková docela podobná. Co je ale dobrý, takže je to od začátku koncipovaný právě na použití pro API. Jo, je to koncipovaný na to, aby se tím validovali právě API odpovědi a API požadavky a zároveň už k tomu napsali a je k tomu vydaný jako open source právě generátor API dokumentace. Ale protože to jako je vydaný asi jak před 14 dnama, tak je to samozřejmě všechno super unstable. Jo, ale jako pěti dní podívejte se na to, vypadá to dost jako JSON schéma, máte některé věci jako třeba kratší zápisy některých věcí, třeba jak ty uniony, jak se zapisujou v JSON schématu, takže musíte dát pole, jo, tak tam to dáte takovou tu PHP doc syntaxi, že posíláte string, takovou tu čáru, number, jo. Takže některé věci to má hezčí a hlavně k tomu mají ten generátor API dokumentace, který vypadá docela pouštělně. Hlavně tam jde o to, že oni jako umí docela pěkně vizualizovat pak jakoby v té dokumentaci to vlastně, jak to vypadá. Protože JSON schéma má problém, že kromě toho, že se jakoby nedá napsat, když nepoužíváte Neon, tak když se to vybleje jako JSON, tak ono se to nedá ani úplně dobře číst. Jo, že je to sice strašně dobrý na popis tý dokument, na popis toho, co reálně ty programátorské myšlenky, ale když to někdo čte, tak to není úplně dobře optimalizovaný načtení. A to třeba ten schematik dost generátor řeší docela pěkně. Co je budoucnost, jo? Před 16 dny vyšla nový draft JSON schématu. To jsem možná úplně na začátku neřekl. JSON schéma není standard. Respektive on je takový pseudostandard. On prostě vyšel draft 1, draft 2, draft 3, draft 4. A najednou všichni, jako třeba v PHP, se tento JSON schéma tolik nepoužívá, třeba v JavaScriptové komunitě je to úplně běžná věc. A právě všichni považují jako ten standard ten draft 4, na kterým se to před x lety zamrzlo. Takže tak poslední tak 4 roky prostě bylo draft 4, na kterým to skončilo, bylo to prostě funkční, to je všechno, co jsem tady popisoval, to je draft 4. Jo? Takže všechny těhle JSON schématu implementují draft 4. A teď, jako jo, po x letech, co se nic nedělo, před 16 dny, vyšel novej draft, který především řeší problémy, které jsou nad rámec toho, co potřebujete vidět. Takže ne. Oni hlavně řešili, ten draft 4 měl největší problém jakoby v nejasnostech některých věcí, konkrétně toho, jak se resolvujou ID a ref, klíčový slova. Tak to upravuje ten draft 5, aby to jako se ty implementace to mohly implementovat konzistentně. To je za mě všechno, nějaký dotazy? Má to, je tam, může dát type string a formát date.time. A je to nějak napsaný v té specce, jak to má vypadat. No. Ano, to jsem neřekl. Existují nástroje. No přesně, to jsem chtěl říct. Říkáš to velmi přesně. Existují nástroje. To je mimochodem hlavní důvod, proč jsem kdysi nechtěl používat JSON schéma.
protože jsem viděl nástroj, který to JSON schéma umí vygenerovat. Tak já jsem tam dal ten JSON a ono mi to vyblilo úplný prostě. Prostě to vypadalo mega strašně, totálně nepoužitelně. A pak jsem zjistil, že to není chyba toho standardu, ale že ten člověk, co implementoval ten nástroj na generování toho JSON schématu, se rozhodl prostě vygenerovat něco, co není úplně jakoby vhodný pro lidi. Takže ty nástroje existují, ale úplně bych vám je neradil používat, no. Tak co, kdo z vás má takovou chuť, jako řekl, že by si to zkusil na něco použít? No? Jak to tím zvaliduješ? Jakože všechny JSON věci s tím zvaliduješ? No to je jasný, jakože to máš jak validaci na formulářích v nete, že jo? Ty si jako můžeš napsat vlastní validační pravidla. Ale jak to, ty si můžeš napsat libovolný? Ty si můžeš napsat prostě ty knihovně, která implementuje to JSON schéma validaci, řekneš, moje nový pravidlo se jmenuje Pavel, a pokaždý, když uvidíš Pavel s touhletou hodnotou, tak zavolej tuhletou moji funkci s tou hodnotou, co je v té hodnotě Pavel, a zvaliduj to tím. Takže ty jako můžeš právě jako rozšířit poměrně nekonečně. Co je jiná otázka je, jako jak moc chceš jakoby business s logikovou validací přesouvat do toho schématu. Já myslím, že to schéma je, ale není úplně jako dobrý na to, aby se tom fakt jako do toho přesouval ty validace hodně, ale ty struktury to umí zvalidovat jako 100%. A typicky, na to jsem třeba narazil, že to vede i trošku k lepšímu návrhu API. Že když se dostaneš do situace, kdy ta odpověď je taková nějaká jako tak divně komplikovaná, že někdy vracíme tohle, a někdy tohle, a někdy tohle, a někdy tohle. A už to JSON schéma začíná vypadat jako tak podivně, jako takový to any of, a teď buď tohle, nebo tohle, nebo tohle, a ještě se to různě inkluduje a reference. A pak si říkáš, možná by to nemělo být jako jeden mega endpoint, který vrací náhodně všechny různý varianty. Možná by to měly být 4 endpointy, co budou vracet, jo, nějaký víc konzistentní věci. Jo, takže typicky, když už to začíná vypadat, takže to JSON schéma, jakože popíšeš tím všechno, ale když už je tam takový moc těch any of a takových těch kombinačních pravidel, tak je dobrý zamyslet se nad tím, neměl bych možná ten endpoint rozdělit na víc endpointů, aby to prostě nevracelo tak komplikovaný odpovědi. No. No, apiary, tam my ve firmě apiary nemáme rádi. Až na to, my ho používáme, ale nemáme ho rádi. A my právě to, co děláme, takže my z toho JSON schématu generujeme jakoby ten blueprint pro apiary. A ten problém zásadní, co má apiary, je, že to, jak je to navržený, je postavený na takový divný myšlence, že strukturu jde popsat příkladem. Znamená, oni to mají hodně postavený takovým jako example first přístupu. Což jako není úplně, což jako na jednoduchý API, to je to v pohodě, ale jakmile to jsou nějaký, jakože to je víc podmíněný a tak, tak prostě nezdokumentuješ, co je prostě povinný, co je nepovinný a tyhle ty věci, prostě v tom jednom příkladu nelze dost dobře zachytit. A to právě ten API má podporu pro JSON schéma. Ne moc dobrou, ale jako má. Známe tam právě, my z toho vygenerujeme ten blueprint, dáme tam to JSON schéma. Co je ale problém, takže to API právě neumí to JSON schéma jakoby vykreslit způsobem, aby se pěkně četlo. Ono tam prostě vykreslí jako ten JSON. A ten JSON jakoby není rozhodně nečitelný. Jakože to prostě to jsme tady viděli celou dobu, to jako přečteš. Ale jde to vykreslit jakoby líp. A to, co třeba vykresluje, nebo my jsme jednak na to měli interně ještě nějaký takový prototyp právě, co to vykreslilo trošku jinak. Takže víme, že to jde udělat. A pak podobný způsob vykreslování právě používá to, co jsem ukazoval, tu alternativní věc, co právě napsal ten Hrach. Ten jejich generátor, ten to tak jako vizualizuje líp. Jo. A kromě toho ještě API má jakoby další věc, kterou my jsme používali, nebo API je postavený na myšlence jakoby prototypování. To znamená, že ty si první napíšeš, jak vypadá ten endpoint, a pak hnedka se na to může někdo používat. A podle nás to zase jako, na to není potřeba API. My jsme toho stejného docílili tak, že my jsme do toho JSON schématu ještě si tam přidali zase nějaký nás vlastní klíčový slovo, jo, proto říkám, že to je nekonečně rozšířitelný. Něco vám tam chybí, tak si to tam přidáte. A měli jste tam normálně klíčový slovo, jakoby example.
Jo, takže to ten example, který právě na tom API, my jsme jakoby měli inlinovaný v tom schématu. Jo. A vlastně ty, když se jako přidal nový endpoint, tak se pro ně napsalo schéma a napsala se vlastně jakoby dummy implementace v PHPčku, která jediný, co dělala, byla jakoby return example, jo, response. Což znamená, že ta výchozí implementace toho endpointu se chovala stejně jako to API. Prostě to vrátilo ten jeden dummy response, jo. Teoreticky se vůči tomu dalo něco implementovat, asi moc ne, ale jakože... Ale jakože ten příklad jde taky jako dobře zadrátovat do toho schématu. Ještě jednou potom z prohodu klidka.